Více než kdy jindy je potřeba spojit síly ve společném úsilí a digitální svět, který jsme stvořili, může být v současnosti klíčový. Stáhněte si do svého zařízení aplikaci eRouška a vytvořme síť, která nás bude vzájemně chránit a varovat před rizikem. Aplikace přes Bluetooth snímá anonymní údaje a ukládá je pouze do vašeho zařízení. Zaznamenává čas, délku a vzdálenost setkání. Údaje se bez vašeho souhlasu nikam neodesílají a proto se o své soukromí bát nemusíte. Pokud by u vás onemocnění propuklo, můžete sesbíraná data sdílet s pracovníky hygieny, kteří budou schopni varovat všechny, se kterými jste byli v kontaktu. Díky e-roušce se dozvíte o možné nákaze ještě před prvními příznaky a dostanete šanci včas chránit sebe i své blízké. Než vyjdete ven, nasaďte si také e-roušku.